parní lokomotivy. České dráhy mají ve stavu provozních zhruba 20 lokomotiv, mění se to podle kotelních kotlů. Dnes zde uvidíte vyvrcholení vlastně poslední otočení lokomotivy řady 434 21 86 a není tím myšleno jako poslední otočení v jejím životě, ale vzhledem k tomu, že ji čeká velká oprava. Takže to navíc má kulaté jubileum 100 let od vyrobení. Byla vyrobena v roce 1917 v dílnách Reichfeld Daněk na Slaném. Takže vypadá to, že náš první účastník přehlídky se již blíží. Prosím o koleje na točnu, abyste poodstoupili, aby mohl stroj v pohodě vjet na točnu a vám se nic nestalo. Můžou se dnes v plné kráse zde předvíst. Dnes zde bude jediná škodovácká, která za chvilku přijede. Takže již nám běží na točnu lokomotiva řady 475 1, konkrétně číslo 79. Tyto lokomotivy byly vyrobeny v letech 1947 až 1951 ve Škodových závodech v Plzni. Jsou to vlastně jedny z našich nejmodernějších lokomotiv. Jejich určení bylo vyložení jako univerzální lokomotiva, byl určený pro tažení těžkých rychlíků, osobních vlaků a rychlých nákladních vlaků. Prakticky v 50. a 60. letech vozily nákladní vlaky, rychlé nákladní vlaky se celou republikou se snadno zkazitelným zbožím. To znamená hlavně ovoce s jižním ovocem a tak dále. Bohužel ta lokomotiva se nám na točnu nevyjde, protože je delší, my máme tady jen 20 metrovou točnu, tak ji můžeme otočit. Tyto lokomotivy byly dodány Československým státním dráhám pod počtu 147 kusů. Prakticky jsou to jedny z nejmodernějších, jak jsem říkal, na nich už byly uplatněny některé moderní konstrukční prvky, jako spalovací komora, natřásací rošty Hulzon a další. Dostali jako první, jedny z prvních, 156 dostali mechanický příkalač paliva, dodatečně byly rekonstruovány, dostali dyšnu killshaft a mechanický přikladač, který pak byl vyráběn ve Škodových závodech v Plzni. Takže byly to opravdu spolehlivé lokomotivy, výkonné a oblíbené lokomotivní čest. Prakticky sloužily až do konce parního provozu. O tuto lokomotivu se stará posádka z Děčína, je deponována v České Lípě a je to vlastně takzvané naše rodinné stříbro. Pro zajímavost, tato lokomotiva vlastně nikdy nebyla zrušena, přišla po ukončení parního provozu rovnou do kategorie historické vozidlo, podobně jako lokomotiva řady 434 21 86. Tyto lokomotivy byly jedny z nejhezčích, na jejich designu se podílel rovněž akademický malíř Wilhelm Kreibich, což byl vlastně designér Škodových závodů v Plzni. Charakteristické pro tyto lokomotivy bylo to mezikruží na dýmnici a vysoko uložený kotel. Vlastně tyto lokomotivy byly stavěné do profilu. České lokomotivy v České republice je 5 zachráněných a odložit České dráhy mají v provozu 2 tyto stroje. Deponovanou jezdí v Praze a druhá je v Brně, to je jednička. Byly vyráběny v několika sérií. Ty poslední, jedny z posledních 1142, 1141 byly komplet válečkové a 1142 dokonce se dostala až do Číny. Dneska je majetkem Národního technického muzea v Praze a můžete ji vidět v depozitáři v Tomutově. Takže to byla lokomotiva 475-179, děkujeme osádce lokomotivy. Vidíte vepředu nezbytnou hvězdu
tehdy podle tehdejších předpisů z 50. let museli být všechny lokomotivy zbaveny symbolem pracujícího lidu, jinak nesměli vyjet zepa. Ale tahle ta mašinka odjede, co tady teďka a ta točna se otočí tamhle prostě, co má ten bílej nápis. A vlastně teď přijede právě opak, nejmodernější lokomotiva z ČKD, Praha, lokomotiva ZD 477, konkrétní číslo 43. Takže opravdu, bohužel je to jenom vzpomínka a máme se čím zlobit. Takže máme tady papouška plné kráse. Je to naše nejtěžší tendrová lokomotiva a také největší. Pan starší strojvedoucí Firman pomalu vyjíždí na točnu. V letošním roce na něj parta parostrojních spolek Mikado, který tu lokomotivu stará, provedli nový nátěr. Takže lokomotiva se opravdu může zaspět plné své nádheře. Lokomotiva je vlastně v původních barvách, tak jak vyjela z výroby ČKD Praha v těch 50. letech. Ta první série byla, některé z nich byly rekonstruovány, dosazeny do přední vany. V historii ještě víte, že tuto lokomotivu zachránil pan Ivo Bartoš, který vlastně vzal na vlečku v Praze Maležicí a díky tomu vlastně se zachránila, kde však jezdila na nostalgických vlacích a po té České dráhy odkoupili zpět. Dnes je to naše rodinné stříbro. Lokomotiva má samozřejmě všechny nápravy uložené na válečkových ložiskách SKF. Slyšíte, že má i dvě píšťaly. Lokomotivy vlastně dosloužily v pravidelném provozu ve druhé polovině 70. let, kdy je nahradili až privatizaci. Takže děkujeme osádce Papouška a lokomotiva se vrací na svoje stání. Prosím pozor u výjezdu z točny. Takže ještě jednou díky Papouškovi a panu strojvedoucímu Šumanovi. Takže prosil bych se připravit lokomotivu řady 464.0. Pánové ji ještě dočišťují, protože byla dneska na vlaku v Lounech.
Lokomotiva, která patřila, dá se říct, k nejpovedenějším lokomotivám vyrobených v PKD, které byly vlastně nejspolehlivější a nejoblíbenější lokomotivy řady 464-0, které byly vyrobeny v PKD Praha v letech 1933 až 1940 počtu 76 kusů. Jejich určení původně bylo horská rychlíková lokomotiva. Vlastně tato lokomotiva se vrátila do svého domova, protože po této trati z Prahy do Chomutova do Karlových Varů za první republiky vozila jeden z našich nejprestižnějších rychlíků do Karlových Varů. Lokomotiva řady 464-008, která je deponována v depu Hradec Králové a udržována pod vedením pánů Turka a Jiráska. Říkám, že to je naše nejspolehlivější, jedna z nejspolehlivějších parních lokomotiv, která také toho najezdí. A je to také díky zásluze posádky, která se o tuto lokomotivu stará. Takže tyto lokomotivy měly přezdívku Ušatán nebo také Bulik. Bulik díky své tažné síle. Jejich maximální rychlost byla 90 km/h, ale v pohodě jezdili přes 100 km/h a jejich výkon byl 1650 koní. Někde tomu říkají taky domeček plný koleček. Pan starší strojvedoucí Petřík, jsou snad ukaz. Máme z Lotínka, tím moc zdravíme. Lokomotiva vlastně byla zprovozněná ze šrotu, prakticky sloužila do poslední chvíle pomalu jako šturc ve Všetatech, odtamtud byla odtažená a byla pak v depu Hradec Králové a v Jaroměři zprovozněna, opravena a do dnešní doby můžete vidět na nostalgických vlacích. Lokomotivy byly vyráběny v několika sériích, liší se provedením van. Na pojezdu třeba ty poslední série měly válečková ložiska na podvozcích. Kdo se přijde zítra podívat, tak uvidí ty nejmodernější verzi 460, 401 a 102. Vlastně 102, která se zachránila, je dneska majetkem Národního technického muzea, která zítra přijede z Prahy na zvláštním vlaku. Pan mladší strojvedoucí Marek kouká z okýnka, tímto ho zdravíme. Děkujeme za ukázku. A lokomotiva jede na své stanoviště. Jinak tyto lokomotivy, jejich výkon byl přes 1800 koní, skoro 2000. Maximální rychlost 100 km/h a byly to opravdu osvědčené, oblíbené lokomotivy a v celosvětové literatuře jsou uznávány jako jedny z nejhezčích lokomotiv, parních lokomotiv na světě. 179 konkrétně ze série, která má takzvané francouzské uši, takže velmi elegantní. Akorát z výroby neměly ty osazné pásy, samozřejmě to měly jenom Mikada 486 a
řada 471 má bazilky. Lokomotiva 475, 179. Připraví se lokomotiva nejmenší zde vlastně řada 423.0. Tyto lokomotivy byly vyvinuty, aby nahradily roztříštěný park, který převzaly československé státní dráhy od bývalých rakouských drah na vedlejších tratích. To znamená, byly určeny pro místní tratě, tedy tratě s nízkým nápravovým tlakem. Lokomotivy řady 423 byly vyráběny v několika sériích. Jejich výkon byl kolem 800 koní a byly vyráběny jak v ČKD Praha, tak v Adamově, anebo ve Škodových závodech v Plzni. Byly to velmi oblíbené lokomotivy a ta nejmodernější série, ze kterých se bohužel žádná nezachovala, byla už podobná řadě 433.0, kterou zde máme taky jako exponát. A dvě vlastně české dráhy provozují, jednu v Brně 433.001 a 433.002 z majetku Národního technického muzea ve Valašském Meziříčí. Takže tahle lokomotiva je majetkem Klubu historie kolejové dopravy z nedaleké Kníževce, je zde deponována, je provozní a jezdí vlastně na Kolešovce hlavně, to znamená z Jižné přes Krupou do Kolešovic, kde ji můžete vidět na zvláštních vlacích od července do srpna. A tady nám vykopuje z okýnka pan starší strojvedoucí Definský, tímto ho zdravíme. Lokomotivy této série se lišily v provedení, jiné měly menší dom, jiné měly větší dom. Jinak to byly velmi spolehlivé stroje, které vlastně dosloužily až do konce parního provozu, to znamená do toho konce 70. let. Tato lokomotiva vlastně skončila v výzkovně České Lípy. Za regulátorem je pan strojvedoucí Michal Šorel, který se nám teď schoval. My toho zdravíme. Takže rovněž tato lokomotiva je vzorně udržována. Je to právě díky panu Michalu Šorelovi a dalším pracovníkům Depa Lužná. Čeká jí vyvazovací oprava, protože samozřejmě od dílenské opravy má již nabíráno 1000 km a je nutné na ní provést opravu. Takže děkujeme lokomotivě řady 423.094 a vlastně zajíždí na svoje stání. Jinak tato lokomotiva konkrétně byla vyrobena v roce 1928 v ČKD Praha. Jinak technika těchto lokomotiv byla velký bejček. Malý bejček byla řada 422.0. Takže ještě jednou děkujeme a vlastně vrcholem této přehlídky bude, jak jsem říkal na začátku, bude lokomotiva řady 434.2. Jedna z našich lokomotiv, která toho nejvíce najezdí, kterou můžete vidět třeba na posázavských linkách nebo v okolí Prahy. Lokomotiva řady 434.2. Tyto lokomotivy vyšly původně z rakouské řady 170,
Vzhledem k tomu, že po vzniku republiky Československé státní dráhy převzaly přes 300 těchto lokomotiv, bývalé řady 170, tak bylo rozhodnuto, že tyto lokomotivy budou rekonstruovat, až to byly původně sdružené lokomotivy, nehospodárné, takže byla na nich provedena rekonstrukce. Nejdříve v ČKD Praha, jich bylo několik rekonstruováno později v dílnách v České Lípě, v Lounech, v Nymburce a dalších, kde byly rekonstruovány na dvojčité dosazení nového parního stroje, dosazení malotrubnatého přehřívače a samozřejmě dostavit přehřívač a dýmice se změnila. Trošku jsou charakteristické právě tou vysunutou dýmicí a těmi přitokovými troubami. Získali Československé státní dráhy, tak získali velmi oblíbenou parní lokomotivu, spolehlivou, která prakticky až do poloviny 70. let jezdila na nákladních vlacích, na manipulačních vlacích a na posunu. Jejich výkon samozřejmě po rekonstrukci stoupnul zhruba na 1400 koní, takže se vyrovnala čmráku. Tato lokomotiva konkrétně je deponována v depu Praha-Vršovice, kde je velmi vzorně udržována celým kolektivem pod vedením strojvedoucího Michala Kučery a Petra Dostála. Tak letos tato lokomotiva slaví svoje jubileum 100 let, která lokomotiva se to může pochlubit. Byla teda vyrobená v roce 1917 ve Slaném, ve stroji na Brajcov Daněk. Lokomotivy byly vlastně rekonstruovány i byl pak zlehčovací návrh 50 let, kdy byla rozšířena ta klientovská budka, vyšel prostor pro lokomotivní světu. Lokomotiva je taky oblíbená díky své přechodnosti, že na vedlejší tratě a proudy. Lokomotivu čeká velká oprava, musí projít vyvozovací opravou, bohužel už má vojetá kolečka, musí dostat nové obruče a musí projít velkou opravou kotle. Takže lokomotivu bohužel nějaký čas neuvidíte, protože bude čekat na opravu a chvilku ta oprava trvá. Jinak vidíte, že lokomotiva je ve velmi vzorném stavu. Díky osádce lokomotivy je vlastně ve stavu tak, jak dojezdila u československých státních dráh prakticky na konci 70. let. Tahle lokomotiva je vlastně ta druhá, která přešla rovnou z provozu do kategorie historických vozidel a rovnou se zařadila na vozbu nostalgických vlaků. Takže nikdy nebyla zrušena. Takže my musíme poblahopřát jubilejkyni k tomu 100. výročí a aby dalších 100 let jezdila v čele historických vlaků. Co jediného si přát. Děkujeme. Ještě prosíme závodka. Takže vážení přátelé, to je konec dnešní přehlídky lokomotiv. Děkujeme za vaši účast a budeme se těšit klidně zase na viděnou. A jinak samozřejmě České dráhy budou rádi, že se s námi svezete nejen v nostalgických vlastích, ale i v pravidelných výjimkách. Já bych chtěl tímto poděkovat i vedení Českých drah za podporu, samozřejmě vedení železničního vozidla v Lužné a všem pracovníkům a všem lokomotivním četám, které se o tyto krásné stroje starají. Děkuji moc a přeju hezký den.